Děcka, já jsem nějaký Bída Drábik, učitelská ikona z Brna a přijel jsem vám ukázat, jak se dělají pozemky u nás v Černých Polích, Blackfieldu. Tak si nachystejte klipita a jdeme na to. Chcete bagrovat? Tak makejte. Co čubrníš? Maky. Prosím vás, koní. Já už nemůžu. Tak klavíruj a maky. Na zastávku. Žádný zvonek, jedem. Ty kocore, ty dělej taky, jasně. Nejlohčí si a val. To nemaká, tak nebagruje, ne? Pré maminku. Motiku na tebe. Makej.